Bráníte branku Slávie, tak se tam natáhnu, vole! Jak rumsajzová péro, vole, když se manka svítne! Co to bylo, vole? Ten se s mankou přece nepíchaj. Kdo to má? Kdo to má? Tak kde to? Teď mě tady nachcali do bruslí! Všichni, vole! Udělám vám z té vaší šance ligy peklo. Mám známosti na svahu. Prosím. Na svahu, na svazu! Samozřejmě mluvím o štěničí pitbula. Kdo si představoval čivavu nebo nějakýho jezevčíka, je buzna! Za 5 minut na ledě. Máš tam slavistický srdce? No jo, mám tam slavistický srdce! Dobrý den. Ty děvko. To tady zelený, jak listy od salátu. Zamilovala jsem se do Hrouska. Do toho hovada? Jestli chceme, aby se něco změnilo, tak se musíme posrat. A je to tu? Lajna 2 od 24. září na televize Seznam.cz.